My jsme jeden tým! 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 Rybníkový hokej zažívá v České republice a na Slovensku velký úspěch. Staré pušky ze Ždáru nad Sázavou jsou spasitelé české hokejové radosti v posledních letech. Mistři světa, kteří dobili Kanadu a celý svět, v sezóně 2018-19 zažili úžasnou sezonu, 37 zápasů bez porážky. Zpráva prostřednictví médií oblétla celý svět a my tak upozorňujeme na celý fenomén přírodního hokeje, který u nás již přežívá pouze v laboratorních podmínkách. Díky úspěšné reprezentaci v zahraničí a tomu, že je hokej v našich končinách velice oblíbeným a národním sportem, ožívá celá komunita rybníkářů. Přidávají se poloprofíci či profíci a bývalí profíci a každoročně si to rozdávají na české a slovenské kvalifikaci o 6 míst na mistrovství světa v Kanadě. Své místo díky vyjednávání nově vzniklé České asociace rybníkového hokeje se zámořskými organizátory měl jisté i jeden český ženský hokejový tým. V lednu 2019 znovu vyhrávají mistrovství Česka v rybníkovém hokeji Staré pušky a odcházejí společně s první lajnou z Oseku nad Bečvou, Ostravou Capitals a Czech Lions z Chomutova do Kanady obhájit zlato. Slovenské mistrovství vyhrávají kapitáni z Náměště nad Oslavou a na mistrovství světa vyrážejí z Frosty Shots, Bratislava Blizzards a půvabným ženským týmem Prague Ice Ladies. Vezmeme trofej pro mistrovství světa v rybníkovém hokeji zpátky do Kanady. Tak přišla slavnostná chvíľa, ideme odovzdať pohár dobré vôle organizátorovi. A myslím, že ho príjme, no, po roku. Myslím, že aké škody na ňom. Tak to ani nehovor, nemali byť žiadne. Hi. Okay. I have some. Bring her back. For a few days, anyway. Yeah. We'll put her in the middle. Zatímco se organizační štáb aklimatizuje v kolébce kanadského hokeje, většina týmů na cestě řeší úplně jiné problémy. Den před zahájením bojů o světový rybník město Plaster Rock hlásí 40 bonusových centimetrů sněhu. Are you busy today? Gonna be. And how it goes? It's... Able to be ready morning? Oh yeah, we'll be ready. How long will you work today? Maybe all night, who knows? Depends on how much it snows. So we're supposed to get 16 inches of snow or more. Together, yeah, we had some a few travel issues with flights being delayed out of Toronto, but most everybody's here now. A few guys getting in a little later tonight, but everybody's going to be here. No teams that won't arrive, so you know, we'll be on schedule and the weather looks good the rest of the week, so we should be good. Celou cestu ze starého kontinentu a zimní bouři spolu prožívají tři týmy ze slovenské kvalifikace. Mezi dvěma slovenskými týmy a jedním českým vzniká veliké přátelství, které postupně graduje i v průběhu mistrovství. Dávají tak vzpomenout na sílu bývalého Československa a ukazují v plné síle přátelství, které stále mezi oběma národy panuje. Jaký jste měli cestu? Výbornou. Jo? Dobrý bylo. Moc se těším.
chlebíčky, kaviár, šampáňo. Přesně, všechno bylo. Z původního týmu zůstali jsme my dva a máme tři nový kousky, takže uvidíme, no. Kluci nemohli někteří, ale jsme posílení. Forma bude lepší, tým je silnější. Dobře jsme dorazili, jeli jsme z Montrealu skoro celou noc, hodně sněhu, ale v pohodě, dospali jsme se. Unavený, ale dospali jsme to všechno, takže to je. Ráno už trénink, rozpruslení a... Kolik hrajete první zápas? Půl osmý večer. A víte proti komu? Taky Boston Devils, tam je něco takový. Chtěli jste se ubytovat? No, po 56,5 hodinách jsme konečně přijeli. Hi. What's on the program today? Lots of beer. Lots of beer, no? Lots of beer, lots of fun, lots of hockey. And firework will be? Fireworks, hockey, lots of hockey. The Slovakian flag. Dawson Albert is carrying the flag for Slovakia. Emma Ellis. I think it started off, they had to build this new hockey arena, and I think a lot of the fundraising was done through this pond hockey thing, and it keeps this town kind of going, you know, their recreational activities and all that. Like, it makes a big contribution to this community. It's a small town, used to be a lot of logging and cutting wood and stuff, and it kind of died down. And it's great that this way it brings a lot of money back to the community. Well, she's making a journey, and it looks like she's coming around now.
sympatický páni hrají proti nám, věří, že na bare budu rovnocený superom. První zápasy nováčků na šampionátu jsou obzvlášť napínavé a hodně prožívané. Máme první zápas za sebou a pořádně jsme nevěděli, co od toho čekat a vyhráli jsme 13-7. Bylo to skvělý. Vyhráli jsme 20-5, nebyl to jednoduchý zápas, první třetina. Mysleli jsme si, že vyhráváme 9-1, bylo to 7-4, připsali nám nějaký fauly, nějaký goly, rozhodčí neměl. Byla to hodně vypjatá hra. Hrálo se docela hodně tělo, byly tam nějaký strkanice, náznaky šarvátky, ale druhou půlku jsme to trošku uklidnili a vyhráli jsme druhou půlku 13-1 a celkově 20-5. Uklidnění nebo znervoznění? No, spíš uklidnění. Rozehrání jako dobrý zápas, to jsme potřebovali. Já už jsem to říkal, no, ideální soupeř, ani nebyli nějaký jako, že špatný a nebyli ani nějaký lídři. No. Co bude teď? Teď bude večer. A bude nějaká regenerace a nějaká videopříprava na zítřek, no. Jo, a co, tady je kapela, ne? Tak tady zůstanete na kapelu. Ne, my jako nemůžeme moc, takže spíš jako opatrně, no, protože je to ve čtvrtý světa, že jo? Takže, tady to je Medí, já jsem Marina, kapitán, tady to je tady to je Majda a tady to je Evička, Evík. No takže my jsme Prague Ice Ladies. Naše ambice rozhodně vyhrát. Jinak domů nejedem. Předtím jste hráli Dubníkový hokej? Ne, nikdy. Nikdy jsme nehráli. Když jsme jeli do Bratislavy, tak jsme nevěděli fakt, co nás čeká už v té Bratislavě. Nikdy jsme nebyli na Rybníku, že bychom si zahráli hokej. Samozřejmě jako děcka možná, nebo, ale ne na branky. Vždycky se hrálo na boty. To je hodně rám. Tak jak jsme se o tom dozvěděli, já jsem v létě potkal na benzince kamaráda, s kterým jsem hrával v Třebíči. A on, jsme se 15 let neviděli a on mi říká, hele, až jsem skončil s hokejem, jsem mistr světa. A říkám, to je super, tyjo, to bych taky chtěl být. Tak jsem zapřemýšlel, který kluky vezmu a vybral jsem tady tyhle ty. Opravdu tady to je jiná soutěž. Mažou se tady rozdíly mezi extraligovým hráčem, si troufnu říct, a mezi hráčem krajského přeboru, že ty podmínky jsou jednak pro každého stejný, ale opravdu to extraligového hráče to ty podmínky ho smažou, že je na úrovni toho krajského. Ty kanadský týmy, tak ti to hrajou prostě pro zábavu, ti se měli bavit. Jsou dobří, mají to v hokejce. Pro mě osobně je to takový malý hokejový sen, nebo malý, vlastně velký, protože já osobně hokej nikdy nehrál, začal jsem ho hrát úplně amatérsky před 5-7 lety a já si to užívám náramně, baví mě to s klukama, máme dobrou partu, což je důležité. Hraju hokej asi skoro 20 let, a když si vlastně děda hrál hokej, hrával Československo za repre a bratranec mě přivedl k hokeji. V té době jsme vlastně otevřel otec jakoby obchod se sportovním zbožím hokejovým. Hrával jsem za Porubu, za Přínec, jakoby různě takhle, a teď už chodíme s klukama v Ostravě, amatérsky převážně všechno. Dvaja chalani uviazli v Torontě, už neprídu. A včera nám volali, zrušili im lety a rozhodli sa, že neprídu, ale ja som včera narýchlo
našiel troch hráčov, normálne indiánov, ktorí proste prišli. Tu, majú tu tiež faninky, ktoré sú indiánky. A fakt, nečakal som, že to, náš tým sa vyplní nejakými kmeňmi, ktorých údajne podľa ich slov je tu strašne veľa. We're from Tomic First Nation. It's about a half hour from here, us three. And it's a reserve, and it's about there's about 2,500 people on the reserve that live there. 2,500 residents. We're just here to play hockey. You invited us to play hockey. You were short players, so I picked up my brother and my our buddy. Okay. And son. I mean, son. Where's your son? Son, my brother, my other brother from a different mother. Been playing here for a lot of years. So it's a good experience. It feels fun. It's fun to meet new people. That's what we're here for. But Matus is too intense. Yes, I am. He's got to calm down. No. I need to win. He needs to win. But we're going to try to make him win anyway. And we're having fun. Lots of beer and cold weather. You can interview her. She's different. She's Maliseet and she's Mi'kmaq. Different tribe, but good friends. Okay. Yeah. So there's two different types of tribes in New Brunswick. There's Mi'kmaq and there's also Maliseet. There's six Maliseet communities and then there's nine Mi'kmaq communities. Did you know that we're the ones who invented hockey? Back in the day, First Nation peoples were the ones who invented hockey. If you look at a lot of the history on how sticks were made, they were made in wood by First Nation people. So it is a First Nation sport. Well, it was back then they would make the sticks out of like wooden, like trees, right? Because they would kind of carve the sticks out of the trees. Also, we found yeah, there's a lot of like articles done by First Nation people about where hockey originated from. So you kind of have to research that. It is a huge part of our culture here. Even the smaller communities have a really big population of hockey players, in men and women. So good on. To už to lepí. Už to lepší, no. Už to hrajeme s radostí. To je důležitý. Se trošku začal urazit. Hezky. Ale chlapi od naproti to berou sportovně. Super. Ah, welcome, Czech Lion. Thank you. How's the game? Tough. You guys got a good team. Very fun. Good bunch of guys. Yeah. They're taking it easy on us. It's nice. And where are you from? Montreal. Montreal. Yeah. I played with the three Stachny brothers. You know the Stachny? Me, Peter, Marion, Anton. But I used to play with the Quebec Nordiques. Really? Yeah. Before. Yeah. The three of them. You know them? I played with them. Really? In Quebec, yeah. It's nice. But I'm 65 now, so. And still enough power to play hockey? Yeah, a little bit. Not like your team, but. Change? Yeah, okay. Okay. Kdyby to tady třikrát, čtyřikrát vyhrál někdo z Evropy, tak otázka, jak by se zachovali. Že? To si těžko jako říct, těžko, člověk do ní fakt neví. No. Ale myslím si, že by jim to nebylo asi úplně pochutí. No. Kdyby sem jako standardně jezdili mančaty z Evropy to vyhrávat, jako, tak si myslím, že oni fakt jako by to mají v sobě. No. Že prostě chtějí vyhrávat a že určitě by přemýšleli nějakým způsobem, jak to zkvalitit z té kanadské strany. Zájem českých a slovenských týmů o úspěch na mistrovství, prahnoucích po titulu mistra světa, eskaluje téměř v každém zápase. Kanadsko-americké týmy se spíš rozdělují na dvě části, velice kvalitní a týmy, které hrají pouze pro zábavu a pohodové pojetí turnaje. Nicméně drive, chuť a touha po vítězství ve světové konkurenci jsou neodlučitelné vlastnosti zdobící československé celky. Vidíme, že i mezi místními celky se nacházejí dravci, obětující výsledku skoro vše. Do historie šampionátu se zapisuje i zápas první liney a týmu Seville Farms Fredericktonu
V němž napětí a pěstní souboje prokazují česko-kanadskou rivalitu i zde na světové kaluži Rose Lake. Český tým jako jediný v celém turnaji hraje téměř v kompletní hokejové výstroji, což Rybníkově oblečené kluky z Fredericktonu evidentně dost dráždí. Tak to je náš maskot, putoval s náma, všechno to dobrodružství s náma zažil, má nad náma ochrannou ruku, zatím jsme ještě neprohráli, takže to funguje. Vždycky ho musíme každý zápas pohladit. Jsme ho hladili. Tak, a o to se postarám. Poslední den mistrovství hoří závěrečné bitvy v playoff. Dohromady 8 československých týmů bojuje o vytoužený titul mistra světa. Ostrava Capitals se foroučí ze hry, když ji pokořuje až nefér americký celek Buckeyes. Ostatní týmy postupují dál. Ve čtvrtfinále vyprovázejí z turnaje obhájící zlata starý pušky sympatický tým z Chomutova Czech Lines. Prague Ice Ladies završují svoji účast rovněž ve čtvrtfinále. Bratislava Blizzards se do dalších kol playoff nekvalifikuje a vypadává s budoucím šampionem. Slavná série je u konce i pro úřadujícího mistra světa starý pušky. Nabruslený byli, no. Fakt lítali jak strašně rychlý, no. To nevěřte. Ale ztratil viděl s tou malý, jo. Za ním začali lítat kusy ledu, jak třeba do tady, jo. Si urá vždycky přijednou končí. Já si urá jednou končí a myslím si, že se za tyhle prouce... Ne, jsme zvedli tu hlavu, jako tam je něco, jako vyšší. Proč byli lepší, my jsme urali maximum. Naštěstí v semifinále organizátoři nelosují proti sobě československé týmy a stále tak žije naděje na finále naší trikolóry. Asi Kanaďané očekávají, že československé týmy v semifinále porazí, jenže to ještě nevědí, že tyto dva týmy jsou to nejlepší, co z Evropy přichází. Ale bereme asi o dva, myslím. Arana, gol. Pozor. Pojď, pojď, jedem! Pojď, vole! Jo! Jo! Hey, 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 hey!
půjčil domů mamince, že jsme ve finále. Aby zabila králika, udělala oslavu a nějaký hodobožový oběd asi budu mít. Je to všechno otvorené. Žijeme vlákom do Minota a potom. Ale kluci, společná cesta sem, společný finále, co je víc. Československé finále je pro nás pravým hokejovým snem a dalším milníkem rybníkového hokeje. Poprvé v historii mistrovství světa, tak proti sobě na kanadském rybníku nastupují kapitáni z Náměště a Frosty Shot z Bratislavy. Champion and runners up. Hey, díky moc. Ale. Ale. To je neuvěřitelný, mamko, zabít celou králikárnu. Vezu domů pohár dobré vůle. Championship 17 times. This is Fantastic job. Chci vám vám oznámit, že majstrami světa v rybníkovém hokeji v rok 2019 se stává tým Captain z Námešť nad Oslavou. Hokejový sen vyzývá zámořské celky na ročník 2020. Z Čech a ze Slovenska znovu přijedou silné týmy vybojovat zlatý český hattrick anebo první slovenské zlato? Drink. A friend is